Dobrý den, vážení televizní diváci. Jsou tady první dačické zprávy v měsíci březnu a já mám radost, že se s vámi mohu opět přivítat při jejich sledování. Na dačickém rybníku Peráček běží dlouho očekávaná revitalizace. Z vypuštěné nádrže už stačila zmizet vyrostlá zeleň. Než se sem ale bude moci vrátit voda, je toho třeba ještě hodně udělat. Více už zjistíte v našem prvním příspěvku. Aby se do Peráčku po letech mohla vrátit opět voda, museli do vypuštěné nádrže nejdřív nastoupit pracovníci městských lesů. Ti se tady během prvních měsíců v roce vypořádali se vzrostlou vegetací. Jakmile byla likvidace zeleně hotová, předalo město rybník najaté firmě. Začne s odbahněním a s předěláním vlastně požeráku, zřízení bezpečnostního přelivu a vším vlastně, co s tím de facto souvisí. Celá ta akce u firmy Zvánovec by měla stát zhruba 4 800 000 bez DPH. Společnost Zvánovec se do revitalizace městského rybníka pustila ještě v únoru. Podle harmonogramu má všechny práce stihnout do května příštího roku. Jak si firma bude zřizovat přístupovou cestu vlastně do Peráčku, tak aby potom byla schopna vyvážet bahno a všechno to, co tam vytěží. No a věřím tomu, že postupem, tak jak se čas bude posouvat, tak bude i čím dál tím více vidět, co vlastně firma dělá. Peráček má rozlohu 1,25 hektaru. Až se znovu napustí, bude její město opět užívat k rybochovným účelům. V rybníce se dosud dařilo hlavně kaprům. Městské lesy tady chovaly ale taky líny nebo štiky. Rybník vlastně byl, nebo je v současné době bez vody už třetím rokem a je to tak, že když se vlastně napustil, tak se zjistilo, že prosakuje hráz, což je jedna z věcí, která vlastně bude tímhletím způsobem řešena. A druhá věc je, že dlouhodobě byl zanesen bahnem a tak samozřejmě jsme tyhle ty dvě věci spojili a při odbahnění i utěsníme hráz a jak jsem říkal, zřídíme nový bezpečnostní přeliv, protože to tam doposud nebyl a budeme řešit i výpustní zařízení. Rekonstrukce Peráčku se měla původně rozběhnout už loni. V reakci na první vlnu koronavirové epidemie ale město potřebovalo stáhnout rozpočtové výdaje. Šetřilo se právě taky na investicích a oprava rybníka spadla mezi projekty, které se radnice rozhodla odsunout. Z Dačic Lucie Váchová. Dačice mají za sebou první týden s úplně zavřenými školami i školkami. Pro děti rodičů z potřebných profesí funguje krizová třída dál na nové škole. Pro předškolní děti začala jako krizové pracoviště nově fungovat školka v ulici Boženy Němcové. První dva měsíce v novém roce navštěvovali základní školy v Dačicích pouze žáci prvních a druhých tříd. Dohromady šlo o 186 dětí, které ale od 1. března museli zůstat kvůli špatnému vývoji epidemie a novému nařízení vlády doma. Ve městě zůstává nadále otevřená základní škola Boženy Němcové jako krizové zázemí pro děti z potřebných profesí. Aby třeba zdravotníci mohli dál chodit do práce, mohou svoje dítě zapsat do krizové třídy. Krizové vzdělávání je nově určené pro děti od 7 do 12 let. Pro žáky tu fungují 15členné skupiny a škola je kromě výuky schopná zajistit ještě i stravování a volnočasové aktivity v družině. Otevřená je základní škola denně od 6:30 od rána vždycky do 15:30. Krizové vzdělávání nově funguje i pro předškolní děti. K 1. březnu jsou totiž ponovu zavřené právě i školky, což pro dačické rodiny znamená 298 dětí, které do února mohly předškolní vzdělávání běžně navštěvovat a teď musí být s rodiči doma. Krizovou školkou, která v Dačicích zůstává otevřená, je školka v ulici Boženy Němcové a třídy tady fungují pro děti už od 2 do 6 let. Do školky mohou rodiče z potřebných profesí své děti přivádět už ve 6:45 a krizová třída tu zůstává otevřená zatím do 4:45. Kromě lékařů a dalšího zdravotnického personálu mohou krizové třídy fungovat pro děti sociálních pracovníků, záchranářů, policistů, vojáků, ale třeba i pro rodiny, kde rodiče pracují na finančním úřadu a úřadu práce nebo ve správě sociálního zabezpečení. Do školy i školky mohou své děti vodit i pedagogové, kteří ve městě krizové vzdělávání zajišťují, nebo ještě i pracovníci České pošty. V Dačicích jsou uzavřená všechna hřiště. Město k zákazu přistoupilo na doporučení vlády. Oplocené herní a cvičící prvky chrání zámek. Na volně přístupných hřištích se potom objevily informační cedule. Workoutové hřiště, skatepark, ale i houpačky a prolézačky pro nejmenší a sportovní plochy pro starší děti i dospělé. Na všechna hřiště v Dačicích a místních částech platí od 1. března zákaz vstupu. Rozhodnutí jde za místní radnicí.
Omezení reaguje na nelepšící se situaci ohledně koronaviru a hlavně pak na doporučení vlády směřované k městům, aby hřiště na svých územích uzavřela a opět se tak o něco zminimalizoval kontakt mezi lidmi. Důvodem k dačickému zákazu byla i nepříznivá zkušenost z místního skateparku, kde se za pěkného počasí scházely i celé desítky lidí bez roušek a rozestupů. Z ostatních, třeba dětských hřišť, radnice hlášení o nedodržování pravidel spíše nemá. Rozhodnutí o uzavření hřiště vzešlo z kompetencí městského vedení jako provozovatele. Téma nemuselo projít radou, stačilo přikývnutí starosty a místostarostů. Od pondělka jsou tak na zámek uzamčená všechna hřiště s oplocením a na dalších, kam je volný přístup, se objevily informační cedule. U neoplocených prostor bude na dodržování zákazu dohlížet ještě i městská policie. Sociálně terapeutická dílna Dačické okénko má za sebou první dva měsíce fungování na novém pracovišti. Vedle původního zázemí u nemocnice otevřela služby pro lidi s postižením od nového roku ještě jedno pracoviště v ulici Bedřicha Smetany. Důvodem byla nedostačující kapacita a hlavně zájem ze strany klientů. Dačické okénko nabízí své služby lidem s postižením i za současného stavu. Sociálně terapeutickou dílnu pro lidi s postižením otevřel v Dačicích zapsaný ústav Otevřená okna už v roce 2016. Po 4 letech stabilního fungování navýšila služba ve městě svoji kapacitu. Rozrostla se totiž o nové pracoviště v ulici Bedřicha Smetany. Přibylo nám klientů, takže najednou se stalo, že na kapacitu 10 míst během dne máme 21 smluv. Setkali jsme se s laskavým přístupem jak ze strany města, tak ze strany krajského úřadu, takže prošli jsme komunitním plánováním v Dačicích i na kraji a bylo nám povoleno rozšíření kapacity, takže tady se teď ocitáme na novém pracovišti sociálně terapeutické dílny. Je to naše 4. pracoviště v Dačicích a druhé pracoviště sociální terapie. Zatímco v původním zázemí v ulici u nemocnice je kapacita 10 klientů, nová terapeutická dílna je schopna věnovat se dalším 8 lidem s postižením za den. Vedle vlastní dílny nechybí na novém pracovišti kuchyňka, zázemí pro pracovníky, malá zahrada a taky sklad na materiály pro všechny tvořivé aktivity, kterými se klienti v terapeutické dílně baví. Většinou to jsou tvořivé činnosti, tkají se tady koberečky, teď jelikož se blíží Velikonoce, takže se tvoří dekorace, takže různí zajíčci, kočky se vyrábí, věnečky, prostě velikonoční věci, které teda nemůžeme teďka prodávat na trzích, protože nejsou, ale máme domluvené místa, na které naše výrobky můžeme umístit. Sociálně terapeutické dílny nabízí klientům s postižením hlavně volnočasové aktivity, možnost setkávat se s dalšími lidmi a dobré pro ně je i to, že nemusí být pořád jenom doma. Vedle změny prostředí je služba hodně taky i o pravidelných činnostech. To do života lidí s postižením přináší režim. Dačické okénko se takto věnuje lidem nad 15 let. Další činnosti jsou tady takové, že se ještě maluje, počítá, není to vždycky jenom o tvořivosti, ale je to i, aby si procvičovali rozvojové schopnosti. Ta činnost je pestrá a myslím, že klienti jsou u nás spokojení. Stejně jako původní dílna u nemocnice funguje i nové pracoviště v ulici Bedřicha Smetany od pondělí do pátku. Pro klienty je tu otevřeno od 8:30 do 14 hodin, a to i za současného stavu. Koronavirová omezení nařízená vládou se zatím ambulantních sociálních služeb nedotkla. I tak se tady ale dodržují všechna hygienická opatření. V Dačicích jsme rádi, že se tomu bývalému pracovišti ulevilo a jsou ti klienti rozděleni do více malých skupin a mají možnost teda udržovat alespoň nějaké rozestupy, více větrat a v podstatě měříme jim před vstupem do dílen teploty a snažíme se alespoň to minimální hygienické síto realizovat. Vedle sociálně terapeutických dílen nabízí otevřená okna v Dačicích pro lidi s postižením ještě i další služby. Ve spolupráci s Centropenem běží ve městě chráněné dílny, které klientům nabízí práci za plat. A lidé s postižením mohou díky oknům také samostatně bydlet v chráněném bydlení. Z Dačic Lucie Váchová.
S dačickým kejklováním se v našem městě letos počítá. Ačkoliv zatím není jisté, zda se divadelní přehlídka bude moci uskutečnit za přítomnosti diváků, porota i soubory svoji účast potvrdili a přijet by do Dačic měli v náhradním termínu. Ten se ale dost možná ještě jednou posune. Z tradičního času na začátku března posunuli organizátoři z kulturního domu Beseda dačické kejklování nejdřív o měsíc. K náhradnímu termínu od 9. do 11. dubna jsou už přihlášené soubory a zajištěná je i porota. Připravená je varianta s diváky, ale i bez lidí. Jak se ale situace s koronavirem nelepší, je město nachystané postupovou přehlídku divadelních souborů případně posunout znovu až do května, což by ale mohlo zkomplikovat znovu sehnání odborných porotců. Přehlídka je totiž postupová a taky v letošním, v pořadí už 21. pokračování dačického kejklování, mají divadelní soubory šanci získat pozvání do celostátní divadelní přehlídky. Stejně jako termín se proměňuje taky program. Ke konci února mělo v přehlídce potvrzenou účast celkem 5 souborů. Na kejklování se letos mohou objevit divadelníci ze Strakonic, z Písku, z Jindřichova Hradce a z Moravských Budějovic. Chybět nebudou ani domácí herci z Dačic. Divadelní soubor Tyl by na prknech, která znamenají svět, rád oprášil jednu ze svých nejúspěšnějších her s názvem Jindřich. Ta měla v podání dačických herců svoji premiéru už v roce 2011. Zájem o účast projevili i herci z Kardašovy Řečice. To ale jenom pokud by se kejklování posunulo až na květen, protože do dubna by chystanou hru nestačili naskoušet. A přijet chce ještě i divadelní soubor Radar z Prahy, protože Středočeský kraj jako řada dalších svou vlastní divadelní přehlídku pro letošní rok úplně zrušil. Pomoci se vzděláváním dětí v nejchudších zemích světa můžou i obyvatelé Dačic. Zdejší knihovna Matěje Mikšíčka totiž od rodin vybírá starší školní aktovky a batohy. Tašky do školy plní dárci učebními pomůckami, ale i drogérií nebo oblečením. Místní lidé na projekt přeshraniční pomoci slyší. Staré školní batohy, polozapomenuté pastelky, sešity a další školní potřeby, pro které už doma není využití, teď mohou pomoci jinde. Knihovna Matěje Mikšíčka totiž pomůcky pro žáky vybírá, aby je mohla poslat do zahraničí. To je vlastně projekt Mary Smiles, to je mezinárodní nezisková organizace, která pomáhá vlastně dětem v mnoha zemích světa. Nás k tomu inspirovala vlastně Základní škola Boženy Němcové, protože ten projekt u nich probíhal a oni nám potom dali na výstavu do minigalerie na schody prostě ty výstupy toho projektu, co se jim podařilo. A tak jsme si řekli, že to taky zkusíme, že oslovíme rodiče, maminky, vlastně školní dětí, že třeba mají doma batohy nebo věci, které už se dětem nelíbí nebo už se jim nehodí. Takové školní potřeby ale mohou ještě pořád posloužit v rozvojových zemích. Třeba do chudých oblastí Indie, Afriky nebo Rumunska plánuje projekt sezbírané věci pro děti rozeslat. Školní batoh by sám o sobě neměl zůstat prázdný. Kdo chce pomoci, měl by ho naplnit pomůckami. V tom batušku by měly být věci nepoužité, čistý ručník, pasta, kartáček na zuby, tenisák, pastelky, propisky a potom nějaké lehké oblečení pro dívku nebo pro kluka, sešity do školy. Podle toho, jak vlastně ten rodič, ten batůžek koncipuje, jestli je to pro dívku nebo pro chlapce, je to většinou od těch 6 do 12 do 13 let. Do batohů naopak nepatří nic, co by se mohlo zkazit, nebo čemu by dokázala uškodit vyšší teplota. Takže žádné jídlo, ale ani voskovky nebo fixy. V Dačicích rodiče školáků na sbírku slyší. V knihovně se už sešlo k půl tuctu naplněných školních batohů. Běží to vlastně už od loňska, ten projekt, ale tím, že jsme ho vlastně začali nějak na podzim v loni, ovšem pak přišla pandemie a nouzový stav a jak se všechno zavřelo, takže rodiče možná neví nebo myslí si, že už nám baťušky nosit nemohou, ale mohou, stačí, když je výdejní okénko v pondělí a ve čtvrtek, nebo když zazvoní, tak se domluvíme, no a snad také nebude prostě zavřeno pořád. Knihovna Matěje Mikšíčka měla původně v plánu vybírat batohy jenom do konce března. Kvůli nouzovému stavu ale sbírka potrvá až do začátku letních prázdnin. Až vybrané batohy opustí Českou republiku, dárci se přesně dozví, v jakých částech světa pomohli dětem se vzděláváním. Z Dačic, Lucie Váchová.
Pro teď je to všechno. Díky za věnovanou pozornost a někdy příště se budu těšit opět na viděnou při sledování Dačické televize.